Jirkovi. Já to říkala. No, Julíka znáš? Jo, já vím, co bude bydlet tam. Druhé zvonění. Liška. Ne. A třetí zvonění. Byl jednou jeden domeček a v tom domečku bydlela babička a dědeček. Dědeček byl pěkný hromovous a babička to už byla tuze stará a ze všeho nejraději seděla na peci a pletla. Dědovi upletla čepici, rukavice, kalhoty, možná i trenýrky. A taky šálu. A vypadá to, že plete šálu pro svého vnoučka. A ta šála bude dlouhá od rybníka až na náměstí. Přesvědčíme se. Šálu, ale prosím vás, jděte. No, co pak já na tohle mám čas? Já nemám vůbec čas. Já totiž musím hlídat našeho kluka, našeho vnoučka. Jmenuje se Tonda. No jo, Tonda. Ale my mu s dědečkem říkáme Budulínek. Je to pluk neposedá. Jejejejej, pro grinda pána to byste viděli. Já budu sám štípat dříví. Já budu sám míchat kaši. No, baba, říkáme mu Budulínku. A chcete vědět, co já dělám na světě nejradši? Pleteš. Já vám to stejně řeknu. Já totiž vůbec nejradši nepletu. Já totiž ze všeho nejradši tancuju. Já jsem bývala za mladá veliká tanečnice, to já vám řeknu. Já jsem protancovala hodně vod. My jsme s dědou tancovali na každý zábavě. A tancujeme každý den i dnes. A to je vždycky krok do strany, krok do druhé strany. Otočka, a nakonec, to nejkrásnější, dívejte se. Holubička, jelejs, no tak ty zapleskejte. No děti, no tak šálu to ne, to já neupetu. Já mám tady svoje kamarádky, já bych na ně bývala zapomněla. Holky moje. Jak to, že seš tady jenom jedna? Jedna slepička a kohoutek. Kohoutku, ty jsi je neuhlídal. Kikiriki. Ach jo. Kikiriki. Chodí mi sem liška. Sebrala mi všechny slepičky, moje kamarádky milované. A teďko mi zůstala poslední slepička, to je neštěstí. Dědo, dědečku, představ si. Přišli jsme o další slepičku. Ramdu Dynacky, to je ale pěkný den. Dobrý den. Tady ta liška jedna, uličnice, Ramda police, já bych jí dal. Odnesla nám všechny slepičky, babička je smutná. Půjdeme dnes na trh, koupíme babičce slepičku. Novou. Ramdu Dynacky a ten náš kluk bude poprvé sám doma. Neviděli jste ho tady někde? Ne. Takový kluk už je opět Budulínek. Tonda, že budeš jistý? Jo. No Niku, kluku jeden, já tě pošimrám, stávej. Jo, to je výška.
Micko! Micko, počkej na mě už! Už! Už lezu! Jo, já jsem tady! Micíko, pojď! Budeme si hrát, počkej na mě! No, mít tak 4 nohy jako ty, tak mi to dělí. Je, no, tak počkej, já si nechci hrát na honěnou. To je výška, je. Micko, no tak, Micko. Je, a co teď? No tak skoč ze střechy, teď je to taková výška, tak dobře, pozor, já se rozhoupu a raz, dva a je, mně se to povedlo a přímo do měkkého. Víte co? Já budu dneska úplně poprvé doma sám. Jako velký kluk. Já se těším, to bude švanda. Ale já musím honem domů, aby děda zase nehartusil. Pravdu ty vědky, no tak Hudolinku, kde jsi? Hudolinku, musíme každé ráno vykročit pravou nohou, jak to víš? No, víš to, tak šup vstávat. Babiška s dědečkem a s Budulínkem vykročili každý den ráno pravou nohou z postele. A víte, jak to dělali? No, oni si totiž zpívali. A oni taky tancovali. A oni se protahovali, protože už měli starší kosti, tak aby je ty kosti nebolely. Taky se protáhněte. I když máte mladé kosti. Pěkně se protáhněte. Jak se vám protahuje, dobře? Babička s dědečkem, tak si stoupni. No stoupni si, nestyď se. Já vám k tomu zahraju. Jako každé ráno. Hop, šup, na na na. Pojď babičko, pojď si skočit. Hop, šup, ta na na. Pojď babičko dokola. Tancovala ryba s rakem, hajdalačka s hajdalákem. Hop, šup, ta na na. Pojď babičko dokola. Hop, šup, ta na na. Pojď dědečku, pojď si skočit. Hop, šup, ta na na. Pojď dědečku dokola. Tancovala švestka s mákem a mrkvička s pastrňákem. Hop, šup, ta na na, pojď dědečku dokola. Hop, šup, ta na na, Budulínku, pojď si skočit. Hop, šup, ta na na, pojď chlapečku dokola. Tancovalo slunce s mrakem a kočička se smetákem. Hop, šup, ta na na, pojďme všichni dokola. Vy jste se vůbec neprotáhli. No tak pěkně zatleskejte. Jo. Babičce a dědovi, ty se do toho pustili. Babičko, dědečku, já bych chtěl, abyste mi na trhu něco koupili. No, něco sladkýho. Dědečku, koupíme něco tomu klukovi? Ba, koupíme. Však bude poprvé sám doma. Budulínku, my ti něco pěkného koupíme, tedy spíš dobrého, ale musíš dostat po naučení. Dědečku, tak mu to pěkně pověs, já počkám. Tak, Budulínku, pamatuješ, co jsem ti jednou už říkal? Že když jsi sám doma, nesmíš nikomu hromdu dynecky, co? Otevřít. Slibuješ? Slibuju, vůbec nikomu neotevřu. Budulínku, můj milovaný, slibuješ? Babičko, slibuju ti to. Tak mi dej pusinku, ty kluku. Tak, dědo slibuje.
Tak teď tě vyzkoušíme. Přijde pán a bude říkat, otevři kluku, mám pro tebe bombony. Otevřeš? Je, bombony. Ne, otevřu. Vůbec nikomu. Hlavně. A když přijde pán a řekne, chlapečku, vezmu tě na kolotoč, otevři dveře. Kolotoč, no, ale taky neotevřu, kde pak? No vidíš, babičko, je to šikovný velký chlapec. Ha, hrab do police, ten nikomu neotevře. Dědečku, já se tak těším na trh, pojďme už. No pojďme, babičko, Budolinku, zavři okno a nashledanou. A nezapomeňte na tu dobrotu. Nezapomeneme. Nezapomeneme, tak nashledanou. Ahoj, babičko. Babička s dědečkem odešli na trh. A protože to byli muzikanti a protože rádi zpívali, tak co dělali, aby jim cesta rychle uběhla? Zpívali. Už jste byli někdy na výletě? Jo. A už jste si někdy zkusili po cestě zpívat, aby vám to rychle uteklo? Jo. Tak to zkuste, uvidíte, že cesta bude ubíhat pěkně rychle. Do města cesta daleká, nás však ta dálka neleká. Na nebi zpívá ptáček, na poli zajíc skáče. Levá, pravá, přední, zadní, pozor, děda, neupadni. Pravá, levá, přední, tek, v městě budem hned. A! Potok nám píseň zavrouká, půjdeme zelenou travou, ve vodě ryby pravou. Levá, pravá, přední, zadní, pozor, děda, neupadni. Pravá, levá, přední, teď, v městě budem hned. A! Kostele zvony zvoní, koření z trhu voní. Děda si koupí čepici, babička pěknou slepici. A co pro Budulínka, ten jistě hodný spinka. Koupíme mu cukrátko, malinové lízátko. Levá, pravá, přední, zadní, pozor, dědo, neupadni. Pravá, levá, přední, teď. Babička s dědou došli do města. A víte, co babička připravila Budulínkovi k obědu? Hrášek, přesně tak, protože Budulínek měl hrášek na másle a na kmíně. Moc rád. Knedlíky ty budou až zítra. No a chtěli byste vidět, jak to vůbec vypadá u nich doma, co dělá Budulínek? No tak, my si na... Pořádně. My si posílíme svaly, Edith. Já myslím, že už jsem připravená. Já taky. Tak, já už jsem postavila dva baráky. A tenhle otočí, pozor. Jdeme na to, pozor. Pozor, dva, jedna. Počkejte. Můžeme. Jdeš, a já jdu tudy. Tak. Ale... Nemyslete si, je to tíha. Je to tíha. Je, oni tam nic nemají. Váška. Třeba tam něco mají. Tak já už jsem sám doma. Je. Chtěli byste vědět, jak to u nás doma vypadá? Jo. Tak se pořádně dívejte. Jo, tak to je přesně ono. To jsou ty kamna, na kterých babička sedí nejraději. Vyleze až tamhle nahoru a tam plete.
dědovi spodňáry, no. A na, no, jo, na Kamne. Tam mám hrneček a víte, co tam mám? Rášek. Ten já mám totiž úplně ze všeho nejraději. No a taky tam je žehlička, ale tu já moc rád nemám. A myslím, že ani babička ne. A tohle má zase nejraději děda. Říká, že tam čte, ale já jsem ho nikdy číst neviděl. Vždycky slyším jenom takové prazvláštní zvuky. Překrápání. A pozor, tohle je stoleček. No a tam nám vždycky babička prostře nějakou dobrotu. Ale nejdůležitější je tahle truhlička. Počkejte, já vám ji ukážu. Já doufám, že ji všichni budete vidět. Tahle truhličce totiž mám schované hračky. Počkejte, já vám je ukážu. Úplně nejdůležitější je... Počkejte. Tak pojď, malá. To je můj Méďa. A jmenuje se Růženka. Růženko, pozdrav děti. Dobrý den, děti. Dobrý den. A víte, co dělá Růženka úplně nejraději? Leží. Ne. Růženka ani nesedí, ani neleží. Růženka nejraději jezdí vlakem. Ha, a ten já totiž tady té truhličce taky mám. Počkejte. Tak. Je, tohle dáme na stranu a Růženka se dneska rozhodla, že pojede vlakem na výlet. Stejně jako babička a děda. Tak Růženko, pojď, takhle si pěkně lehni. Tak, drž se a jedeme. Jedeme přes kopce a přes hory a přes doly. A už vidím, věže kostela vypadá, že jsme ve městě. Dojeli jsme, Růženko, vystupovat. Růženka usnula. Tak já ji takhle vezmu a zase ji uložím zpátky. Slyšíte, jak chrápe? Skoro jako dědeček. No a ještě tady mám jednu krásnou hračku. Jestli pak poznáte, co to je? Teda vy Káču znáte? No, tak já ji roztočím a vy počítejte. Tak pozor. Raz, dva, tři. No to se mi moc nepovedlo. Tak ještě jednou. Pozor. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, 15, 20, 40, 58, 70. Počítám dobře, děda mě to tak učil. Je. Teda, to se mi dneska povedlo, co? No, to je všechno, co tam mám. A co teď, když jsem si se vším hrál? Kdyby tady tak byl babička a dědeček. Mně už je smutno. Já jsem zapomněl na ten hrášek. Třeba mě to rozveselí. Třeba mi udělá radost. A nemusí to vědět, že si mi otevřel.
nic neuvidí a nikdo se to nedozví, tak víš co, tak já ti na chviličku otevřu a podělím se s tebou o hrášek. Neotevírej. Tak Liško, pojď. Jenom otevřu, Tak budu domů, kde máš ten hrášek? Tady máš hrášek. Tak Liško, tak mě povoz, ale jenom opatrně, pomaličku a jenom po světnici. Já tě povozím pomaličku po světnici, jenom po světnici. Tak už se drží. Tak a už můžeš. Tak drž se ty hlupáčku, seš jak pytel brambor, jedem. Hopla, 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 hopla. Kam mě to? Maminko, co jsi nám to donesla za hračku? S tím si budeme hrát? Ale to je budulínek. S tím si můžete hrát, ale to vám povídám. Budete potichu. Víte, že nemám ráda hluk. Je, s tím si budu hrát já. Ne, s tím si budu hrát já. Víte, jak to vypadá, když si hrají lišky? Ne. Když si v lese hrají lišky, a zmavnou dolů všechny šišky. Když si hrají lišťata, utíkají mláďata. Lišky, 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 v lese spadly všechny šišky. Lišky, lišky, lišťata, zrzavá jsou chlupatá. Kousnou, škrábnou, písk, oprsk. Ukousnou ti celý prsk. Rovdudy, necky, babičko. Tak a jsme doma. Tak, jejda, co jsi to s těma dveřma? Ach, co to ten tu provádí tady? Budulínku, otevři tu. No, tak jsme doma. Dom Dudinecky, tady to ale vypadá, babičko. Pojď se podívat, co ten kluk tady udělal. Dědečko, je minánku. Krinda páka, co se to tady dělo? Co je to s tím hráškem? Budulínku, vylez, neschovávej se. Budulínku, že jsi za kamnama? Tam není. Budulínek utekl. Kde je Budulínecky? Kde je Budulínek? Liško! Tedy Liška ho odnesla a taky, že tady je chlup, fuj, liščí na zemi. Dědečku, co budeme dělat? Já nevím, co si počneme, jak my toho Budulínka zachráníme. Jejda nánku. Babičko, však my to vymyslíme. Půjdeme do lesa a Budulínka zachráníme. Co nemá ráda Liška, kdo to ví? Staříčci můžeme dělat tolik hluku, dědo. Rovno police děti nám pomůžou, je to tak? Jo! Tak výborně, tak pojďme honem zachránit Budulínka. Tak už babičko, nepustí. Dědeček s babičkou se vydali do lesa. A někdo jim tady sliboval, že pomůže, je to tak? Jo! A my teď potřebujeme dva silný chlapy. Nebo dvě silný. Když se nebojí, ale Lišek, pozor. Já. Tak vybere, Liko. A vy zůstaňte sedět, my si nikdo... Já. Už jste tady, je vás víc, to nevím. Nám stačí jenom dva. Tak koukejte, dostanete pytel.
který budete pevně, ale pevně držet. A kdybyste náhodou někde viděli lišku, která vykoukne, tak ji tam co? Strčíte. A víte, co má liška ráda? Ne, to nemá ráda, ale co má ráda, protože některá liška tam nemusí chtít, musíte jí na něco nalákat. Jídlo. Jídlo. Tak jí možná budete muset pořádně nalákat. Ticho. Tak, stoupněte si tady takhle. Tak kluci něco vymyslí, že jo? Na co jí nalákáte? A my všichni ostatní musíme dělat ten hluk. Aby nespadl zámek. Ještě někomu můžu dát bubínek, aby ostatní můžete tleskat, dupat, Žvát, abyste tu lišku vyplašili. Tak a teďko, posloucháte mě dobře, naučíme se písničku, kterou budeme zpívat. Je hodně jednoduchá, jmenuje se Máme pěknou kytaru. Opakujte po mně. Máme pěknou kytaru. A malý bubínek. Ztratil se nám maličký budulínek. A teď to řekneme najednou, nejdřív já a potom vy. Máme pěknou kytaru a malý bubínek. Ztratil se nám maličký malý budulínek. Zkuste to. Máme pěknou kytaru a malý ztratil se nám maličký malý budulínek. A já vám to zaspívám a vy se tu melodii rychle naučíte. A potom už budem zpívat pořádně nahlas, aby lišky vylezly. Máme pěknou kytaru a malý budulínek. Ztratil se nám maličký malý budulínek. Výborně, tak jdeme na to. Raz, dva. 3, teď! Máme pěknou kytaru a malý budulínek. Ztratil se nám maličký malý budulínek. Co je to tady za hluk? Kdo to tady rámusí? Maminka mě posílá, abych tady pořádně udělal ale velký pořádek. No co to tam máte v tom pytli? Maso. Masíčko. No tak to já se podívám. Ukažte mi to. Jo. Pomoc. Výborně. Kluci, držte. Zavřete pytel, ať vás nekousne. Je to potvora. Tak co? Byla to ta liška, která odnesla budulínka? Málo jsme dělali hluk. Musíme začít i tleskat, někteří už začali, tak jdeme na to. Raz, dva, tři, ten. Ne! Sestřička se nevrátila, tak posílá maminka mě. No, co to tady je? Koho to tady vidím? Kdo to tady dělá ten hluk? A co vy to tady máte? Maso. Masíčko? Vy víte, že mám ráda masíčko? Jo. No tak to já si kousek vezmu. Jo, pomoc! No sláva, máme lišku. Byla to ta liška, která odnesla budulínka? Ne! Málo jsme zpívali. Ještě tam je ta stará. Teď už určitě vyleze, pojďme na to. Raz, dva, tři, teď! Ani jedna sestřička se nevrátila. O teda nevím, asi se někam zaběhli. Ale ani mě, ani mamince se nelíbí, jaký je tady hluk. No, kdo to je? Masíčko, tak to já si dám. Já si jenom kousnu, jo, pomoc. Potvora jedna malá, masíčko by si dala. Máte jí, kluci, zavřete pytel, ať vám nevyskočí. Tak, byla to ta liška, která odnesla budulínek.
zpívali. Jdeme na to. Raz, dva, tři, teď. Se mi nevrátila. Já jim vypráším kořich. A kdo to tady dělá, ten hluk? Vy nevíte, že lišky mají rádi ticho? No? No tak co mi povíš? Jo, tak masíčko. Že bych si dala trochu masíčka, než půjdu spát? Tak, tak mi to teda ukažte. Jo, jo, pomoc! Pomoc! Kluci, pozor! Pozor na ním, opatrně! Držíte pytel? Jo. Byla to ta liška, která... Jo! Hurá, máme lišku, ale... Nekyč tak. Kdo nám chybí? Budulínek. Tak na něj pojďte zavolat. Vylez! Babičku, dědečku, oni mě strašně pošknávali a pokousali. Mě to hrozně bolí. Jinak já bych ti ale ty kluku jeden, víš co? Hram dudinecky, nejradši. Dědečku, podívej se, vždyť on je celý pošknávaný. Nesplnil, co slíbil, je to tak? Já už to nikdy neudělám, já už jsem se poučil. Jsi se poučil, ty můj chlapče? Poučil? Já už nikdy nikomu neotevřu a udělám všechno. Skoro všechno, co budete chtít. No tak děti, co myslíte? Hrom do police, poučil se ten kluk už? Jo! Tak mu budeme věřit. Tak pojď, miláčku, půjdeme domů. Babička uvařila. Je, pozor, ty, on je snad málem. Budu mít ještě bouli. No vidíš, máš dávat pozor. Pojďme domů. Já připravím nějakou dobrou večeři. Všichni už máme hlad. S babička, s dědečkem a s Budulínkem se vydali na cestu domů, ale co my uděláme s těma liškama? Vypraštíte jim kožich! Co uděláme s liškama? Vypraštíte jim kožich! Já myslím, že to je dobrý nápad. Víte co? Já si myslím, že ty lišky jsou už tak hrozně vystresované z toho, že jsou v tom pytli, že já je odvezu někam k Havlíčkovu Brodu do lesa. Tam je vypustím a oni se mne najdou cestu zpátky. Jo? Souhlasíme? Jo. Ty jedny uličnice, teď je tady dám vidět. Tak když se začnou. Protože dědeček s babičkou se vypravili na cestu domů. A vám děkujeme. Už a aby jim ta cesta rychle utekla, tak si zaspívali. A už se na sebe nezlobili. Mám taky. Půjdeme z lesa domů, sluníčko v ohni zapadá. K večeři sednem spolu, stůl je jak boží zahrada. Než všechno vypovíme, zhojí se šrámy na tváři. A co je nejkrásnější, láska ukrytá v polštáři. Sliby jsou jenom sliby, to chytrá liška dobře ví. A když se nevyplní, bolesti smutky způsobí. Sliby jsou jenom sliby, to co se stalo, stalo se. Máme tě pořád rádi, i tvoje pyhy na nose. Sliby jsou jenom sliby, to chytrá liška dobře ví. A když se nevyplní, bolesti smutky způsobí. Sliby jsou jenom sliby, to, co se stalo.